Čau, tady Mára, vítejte u nového videa. V tom dnešním vás vezmu do Malajsie, konkrétně tedy na ostrov Langkawi. Na tento ostrov jsem se dostal trajektem z Thajska, ale běžně se sem jezdí přímo z Malajsie, například hlavní město Kuala Lumpur nebo Georgetown. Určitě tam najdete možnosti, jak se sem dopravit. Jenom, co jsme se tady vylodili, tak jsem musel projít imigračním pochopitelně a hned na druhé straně imigračního už čekal zástup týpků, kteří tady nabízejí skútry, motorky, auta a tak pro nájmu, takže jsem si vyjednal cenu 150 korun na den za automatický skútr a dále jsem se přesunul zhruba 3 kilometry vedle do řekněme hlavního města tohoto ostrova, kde jsem si našel jeden z těch levnějších hostelů za 200 korun na noc. Není to teda žádný luxus, ale tím, že jsem tady sám, na ubytování nemám v plánu trávit nějak moc času, budu tam víceméně jenom přespávat, sprchovat se a jinak chci trávit zbytek svého volného času venku objevováním tady tohle z toho ostrova. Kdyby vás ale náhodou zajímalo, jaké možnosti tady jsou, tak dole pod videem nechávám odkazy na vybrané ubytování, které se mi líbí a dokážu si představit, že tady třeba do budoucna strávím nějakou pěknou romantickou nebo rodinnou dovolenou. Odkazy v popisku. No a teďkom už jsem se přesunul tady na populární pláž Senang, kde máte na výběr spoustu vodních aktivit, můžete si tady půjčit skútr, můžete se jenom tak flákat na pláži nebo popíjet drinky, nebo se tady můžete třeba rovnou ubytovat v některém z těchto krásných resortů. No ale ten hlavní důvod, proč jsem tady já, je, že je tady krásný západ slunce. Ano, tato pláž je taky populární pro pozorování západu slunce a jelikož já už dneska to asi víc nestihnu, tak jsem si říkal, dám si tady aspoň ten západ. A kdyby vás to zajímalo, tak je zhruba polovina ledna a teplota vody je 28 stupňů. Tak je za horizontem. Já se teď jenom přesunu zpátky na ubytování, kde se vyspím a zítra mám před sebou nabitý den. Určitě se máte na co těšit. Krásné dopoledne. Nyní se nacházím tady na Eagle Square, kde je mimo jiné taky tahle 12-metrová socha majestátního orla, který je možná mnohem důležitějším symbolem pro tento ostrov, než jak by se mohlo na první dobrou zdát. Název Langkawi je totiž složenina dvou malajských slov. Lang je zkrátka ze slova helang a v překladu znamená orel, kdežto kawi je výraz pro červenohnědou barvu. Dohromady tedy Langkawi znamená ostrov červenohnědého orla. Mimo jiné je možné tady tyto orly spatřit i ve volné přírodě a kdo ví, možná budeme mít dneska štěstí a uvidíme je taky. Jako další zastávku tady máme pláž Tanjung. Je pravé poledne a já jsem tady úplně sám. Nemůžu tomu uvěřit, kde jsou všichni lidé. Vždyť je tady úplně nádherně. No nic, tak pojďme otestovat vodu. Nechápu to. Proč jsem tady úplně sám? Vždyť tohle je totálně boží pláž. Dost pravděpodobně je to ta nejkrásnější pláž, kterou jsem kdy navštívil v Malajsii. A určitě doporučuji. Možná jeden z těch důvodů, proč jsem tady sám, je, že prostě tato pláž je odlehlá daleko od všeho. Nejsou tady žádné pořádné rezorty, civilizace, nic. Možná se tady nikomu nechce jezdit. Takže za sebe určitě doporučuji. Mimochodem asi nejsem jediný, kdo měl jako dítě doma andulku. A tady tohle, ta slepivá kost, se normálně prodává ve Zverimexech a já jsem nikdy netušil, že se to takhle nachází na plážích. Aha, možná jsem přišel na to, proč nikdo není ve vodě. Tady je takhle vyplavená medúza, která je úplně obrovská, podle mojí dlaně. A nevím, jestli je nebezpečná nebo ne. Ale já jdu zpátky do vody. Mimochodem, dole v popisku pod videem nechávám odkaz na cestovní pojištění od Axi, kde vám nabízím 50% slevu. Takže když vás náhodou požáhá někde medúza, sice to bude pořád bolet, ale alespoň to nebude stát dranec, kdybyste náhodou museli někam na pohotovost. Já už se pomalu balím a jenom abych vám nekazil iluze, jo, tak začínají se tady sbírat lidi, tak byste náhodou sem přijeli a
Bylo tady plno, ať nejste zaskočeni, asi jsem měl štěstí. Potřeboval jsem si dotankovat, tak jsem se zastavil tady na benzínce a 1 litr benzínu tady v Malajsii, konkrétně tady na ostrově Langkawi, stojí nějakých 13 korun za litr, což si myslím, že je docela fajn. Plná nádrž mě stála zhruba 50 korun a úplně v pohodě s jednou plnou nádrží objedu celý ostrov dokola a ještě zbyde. Když teda pominu tam tu nepěknou továrnu v pozadí, tak to skoro vypadá jako někde na Seychelách. Ale zastávka nebyla v plánu, viděl jsem to pouze ze silnice, vypadá to tady fakt pěkně a teď jsem spatřil tam dole nějaké lidi, tak se tam zkusím dostat taky. No, ze zhora od silnice to asi pravděpodobně vypadalo lépe. Teď, když jsem tady dole, tak vidím, že tady vytíká nějaký kanál přímo do vody a není to asi úplně čisté místo, ale vypadá to tady fakt pěkně, ty kameny všude okolo a tak. Jmenuje se to tady Wild Beach, kdyby náhodou. Když se ale vydáte podél pláže doprava, tak tady už to vypadá trochu lépe. Ach jo lidi, asi pravděpodobně mě objevíte někde na webových stránkách pro dospělé, protože jsem tady zrovna procházel kolem jednoho páru, který si to natáčel a ach jo. Jsme v muslimské zemi a už jenom jako být na pláži v bikinách je, řekněme, nepřijatelné. I když se to tady jakž tak toleruje, ale tady tohle pro mě zábava, ale pro místní tady a to je to hodně přes čáru, takže si dávejte na to pozor. Jo? A když náhodou to video někde objevíte na internetu, tak mi ho když tak pošlete, ať se můžu u toho pobavit ještě jednou. Jako další zastávku jsem si vybral vodopády. V Google mapách je to označené normálně jako Langkawi Falls, nebo asi české Langkawi vodopády. A je tam tedy zmínka, že jsou dočasně zavřené. Teď jsem tady potkal nějaké turisty, se kterými jsem se dal do řeči a říkali mi, že prý tam jako není moc vody a je to pravděpodobně ten důvod, proč je to označené jako dočasně zavřeno. Ale když už jsem tady, tak se jdu projít, vypadá to tady pěkně a taky vám to ukážu. A mimochodem, když se sem vydáte, tak dávejte si bacha na svoje věci, jo? Protože okolo parkoviště je hromada opic a různě tam poskakují po skutrech, zkouší hledat, jestli z nich náhodou nedokážou něco vytáhnout a tak. Takže myslete na to. A teďkom k místu. Je tady takhle krásný chodník a jelikož je fakt velké vedro, tak jsem rád za to, že jsem teďkom zrovna tady, protože je tady příjemně. A i když možná neuvidím žádné vodopády, tak je to minimálně krásná procházka, která za to určitě stojí. Zhruba 100 metrů od parkoviště už můžeme vidět první kaskádu. Jsou tady taky tyhle malé jezírka, ve kterých je krásná průzračná voda a malé rybky. Škoda no, ten vodopád tady chybí. Je to velice krásné místo, které mi mimochodem připomíná Madeiru, na kterou se můžete už v dubnu vydat se mnou. Odkaz nechám v popisku. Dokážu si představit, že v období dešťů je tady tohle místo epické. Což teď úplně tolik není, ale i tak si myslím, že to za tu návštěvu stojí. Tady na náučné ceduli můžete vidět, jak to vypadá, když je tady voda. A taky tady mají ještěrky jak z Jurského parku. Hned naproti přes cestu se nachází tahle nádherná skalka. Vypadá to fakt krásně, je to tedy uměle postavené, ale co se mi taky hodně líbí, je, že je to vlastně i součástí cesty. Tam je normálně takhle vytesaný tunel a vypadá to skvěle. Tak ale tohle je velké zklamání. To je normálně z nějakého plastu udělané nebo z čeho. Já jsem si myslel, že je to přírodní. Tady nahoře je dokonce nějaká vyhlídka. Akorát tady zrovna přijel nějaký týpek s křovinořezem a rozhodl se, že mi to video zkazí svým hlasitým strojem. Věděli jste, že je Langkawi nejpopulárnější, nejnavštěvovanější ostrov Malajsie? Já taky ne. No tak teď už to všichni víme. Jsem rád, jo, že jsem se tam nepropadl nikde do toho. Jo, tady to jde vidět. Tak takhle nějak je to tady celé postavené. Ale jako vypadá to pěkně, teda musím říct. I když je to umělé. Abych tady ještě objasnil, proč je to nejpopulárnější ostrov Malajsie, tak ono je to v podstatě Thajsko. Jo, jako geograficky se nacházíme pořád v Thajsku, ale už to spadá pod Malajsii. Takže kdekoliv jinde v Malajsii, takhle krásné ostrovy, no jako najdete, Malajsie má krásné ostrovy, ale tady tohle je prostě unikát a je dostupný
a doporučuji určitě návštěvu. Jo, tak takovouhle ceduli jsem tady vůbec nečekal, jakože tady mají divočáky, tak to by mě vůbec nenapadlo. A pro fanoušky golfu se tady nachází dokonce i golfové hřiště. To bych tady teda taky vůbec nečekal. Všem tady tohle vypadá vážně epicky. Tady bych si normálně i já zahrál. Golf je teda něco, co jsem v životě ještě nevyzkoušel a zajímalo by mě, jestli mezi vámi diváky jsou nějací golfoví nadšenci. Napište mi když tak dolů do komentářů a taky mi napište, kde bylo vaše úplně nejlepší hraní golfu na světě, jestli u nás doma v Česku, anebo někde v zahraničí. Asi tou úplně největší atrakci tady tohle ostrova je Skybridge. Je tam nahoře most mezi horama a já tam teda nejedu, jenom jsem se přijel podívat tady do vesnice. Slyšel jsem od jednoho kluka z hostelu, že prý je to docela zajímavá zastávka. Jsem teďkom tady, ale pokud máte rádi lanovky a tyhle vyhlídky na horách a tak určitě doporučuji. Akorát je to trošku drahší na malajské poměry. Já na tyhle turistické atrakce moc nejsem, ale musím uznat, že tady tato vesnice má něco do sebe, jako udělali to tady pěkně. Jinak na ostrově Langkawi toho najdete více, je tady nějaká zoo, je tady krokodýlí farma, je tady spousta takového toho vyžití pro rodinky a tak, ale já si to tady jenom takhle procházím a když tak mi můžete dolů do komentářů dát vědět, jak se vám tam nahoře líbilo, jestli už jste tam náhodou někdy byli. Ale je tady ještě jedna vyhlídka a ta je úplně zdarma, není to tak populární, ale dneska tam vyjedu na západ slunce. Takže to uvidíte. Hned vedle lanovky se nachází nějaký opuštěný akvapark. Není tady zákaz vstupu. Jak můžete vidět, přijel jsem tady normálně skútrem. Jsem přímo v tom areálu a normálně bych tady nezastavoval, ale říkal jsem si, že by to možná mohlo být zajímavé pro video, tak si to tady jdeme projít. Jako fakt škoda, no. Nevím, proč lidi staví takové místa, které potom nechají schátrat. No jako zajímavé místo. Přijde mi to docela škoda, myslím si, že to tady mělo potenciál, mohlo to být fakt super, ale bohužel je to takhle schátralé. No, nevím jak vy, ale já mám hlad jak vy, takže jdeme hledat jídlo. Nakonec jsem nemusel pro jídlo vůbec daleko, popojel jsem asi 200 metrů od toho akvaparku a zastavil jsem se tady u tohle stánku u cesty, kde si dávám nějaké tradiční věci. Mám tady salát z jablka, ananasu, okurky a nějaká zajímavá omáčka z oříšky a taky je tady tohle, co vůbec nedokážu definovat. Ještě jsem si k tomu vzal velkou vodu a dohromady mě tady tohle všechno nestálo ani 80 korun. A ještě jedna věc, tady v Malajsii nebo obecně v muslimských zemích se jí pravou rukou, protože levá je pro ně špinavá, je to ta, kterou si utírají zadek. A já, jelikož jsem levák, tak mi to tou pravou moc nejde, ale snažím se. Tady to máte ještě v originálním znění a místní měně, takže tohle bylo to hlavní jídlo a tady to byl ten salát. Chutnalo to asi úplně stejně, jako vypadalo. Znova už bych si to nejspíš nedal, ale hlad už nemám, takže účel to splnilo. A teď pokračujeme dále. Tady na Langkawi je totiž i letiště. Můžete se sem dopravit přímo z Kuala Lumpur, Singapuru a určitě nějaké další asijské letiště. No a tady tohle místo je taková zastávka, kde můžete pozorovat, jak přistávají. No jo, ale teď, abych stihnul ten západ slunce, tak už musím vyrazit. Tam někde v dáli, na těch horách, na nejvyšší hoře Langkawi, tak tam chci pozorovat západ slunce. Jedem, ať to stihnem. Wow. Tohle bych nechtěl, ať na mě spadne za jízdy. Mimochodem je to úplně úžasná cesta, je tady všude hromada opic, které jsou mimo jiné úplně na celém ostrově. Nemusíte za nimi daleko. A už jsem skoro nahoře. Opice, pozor, jedu.
Jako nevím, co zkoušíš, co chystáš, ale tohle je můj skútr. Ani se na ně... Ne, hej. Konung Raja. Tak se jmenuje tady tohle místo, úctyhodných 881 metrů nad mořem a je to taky ten úplně nejvyšší bod na ostrově Langkawi. No a já jsem teď tady, abych si vychutnal západ slunce a ukázal ho i vám. Mimochodem, už odebíráte můj kanál? Pokud ne, tak byste to mohli teď napravit a taky byste tomuto videu mohli dát like, aby ho mohlo vidět více lidí. Děkuji. Krásné odpoledne. Dneska mám v plánu se trochu zapotit. Jdu k vodopádu, který se jmenuje Seven Wells. A netuším, jak náročné to bude, postupně na to budu přicházet. A cestou tady jsem konečně spatřil ty vzácné opice, které se nacházejí tady na ostrově. Jmenuje se to Hulman tmavý. Bohužel jsem je úplně nestihl natočit, viděl jsem jenom, jak přebíhají cestu, tak jsem rychle seskočil se skútru, vytáhl telefon a nějaké záběry tedy pořídil, ale ukážu tady ještě i fotku, ať máte lepší představu, že k mému překvapení platí se tady vstupné, to jsem nevěděl, ale je to jenom 10 ringitů, což je 50 korun plus minus. No a cestou nahoru vám tady vysvětlím nějaké praktické informace ohledně tady tohle ostrova. A jestli se sem náhodou vydáte, tak ať jste připraveni. Ještě 480 schodů, jo? Tak pojďme. No a vezmeme to pěkně postupně, takže pokud se sem vydáte, dost pravděpodobně si budete chtít půjčit nějaké vozítko. Za sebe určitě doporučuji skútr, nicméně pokud nemáte řidičák nebo se necítíte úplně jako na řízení skútru nebo motorky, tak je úplně v pohodě si tady třeba půjčit i auto. Cesty jsou úplně v pohodě, jako na to, že jsme v Ázii, tak to na cestách tak vůbec nepůsobí. A obecně se tady cítím dost bezpečně. Takže skútr nebo auto, anebo tady taky skvěle funguje Grab, což je něco jako Bolt. Tady v Ázii používají Grab a tím se taky dostanete úplně levně kamkoliv po ostrově. Pokud se jedná o ceny, tak měna tady v Malajsii je malajský ringgit a jeden ringgit je zhruba 5 českých korun. Téměř všude po vás budou chtít hotovost, ale k mému příjemnému překvapení je tady taky spousta míst, kde se dá platit kartou. Například 7-Eleven a pak takové ty západní podniky jako McDonald's, KFC a tak, to všechno tady najdete. Berou karty, takže to vnímám jako obrovskou výhodu, ale obecně by se dalo říct, že bez hotovosti se tady spíš neobejdete. Takže určitě doporučuji nějakou hotovost, ideálně hned po příjezdu do Malajsie vybrat někde z bankomatu a vůbec jako nesměňovat nějaké eura nebo tak, vyjde vás to levněji, když si prostě vyberete. A taky doporučuji vybrat si jednorázově na celý pobyt, protože tam bude nějaký poplatek za výběr, ale jinak to bývá většinou středový kurz. Tak tady je vodopád a překvapivě i s vodou. Z parkoviště to tady trvalo asi 10 minut plus minus, ale tady ta trasa nekončí, ještě pokračujeme dále. A řekněme taková poslední důležitá věc, kterou bych tady rád zmínil, je, že ubytování bych asi pravděpodobně doporučil někde u pláže Senang, protože mám pocit, že tam to žije, že je to centrum všeho dění. Kuach, tam, kde jsem já, to je hned kousek vedle přístavu. Nevím, no, působí to na mě jako ghost town, všechno je tam zavřené, moc se mi tam nelíbí, upřímně, asi už bych se nevrátil. A ještě místo, které by stálo za zmínku, tak na severu, vlastně včera, když jsem byl na té pláži, kde jsem byl úplně sám, tak kousek vedle se nachází nějaké městečko, které nevím, jak se jmenuje, a myslím si, že tam v okolí budou taky nějaké pěkné rezorty nebo jako obecně možnosti ubytování. Takže tohle by byly asi moje 2 nebo řekněme 3 doporučení, z tohož to jedno jako asi úplně nedoporučuji. Na druhou stranu Kuach, kde bydlím, tak je asi nejlevnější a pokud si tady půjčíte skútr, auto nebo něco, jste mobilní, tak to vlastně nebude úplný problém a můžete se jednoduše dopravit kdekoliv po ostrově. Tak už jenom 340 schodů.
A tady máme další laguny. Vypadá to tady velice pěkně. Dokonce tady je i taková vyhlídková plošina. Tady už to začíná být zajímavé. Ten první vodopád a laguny s tou vyhlídkou, tak tam jsou všichni turisté, ale je tady potom ještě jeden blue pool a vypadá to, že tam to možná budu sám, uvidíme, ale teď jdu už jako fakt džunglí, vypadá to tady úplně nádherně a jsem zvědavý, jak to bude vypadat tam nahoře. Mimochodem, ta trasa pokračuje ještě mnohem dál, jo, tady se dá vylez na nějakou horu do 700 metrů nad mořem, odkud by měla být pěkná vyhlídka na ten Skybridge, který jsem včera vynechal, ono se to totiž nachází tady hned vedle, ale upřímně je tak 30 stupňů, leje země jak z vola a úplně se necítím na to, jako že bych měl jít až tam úplně nahoru, takže to nechám na vás, když tak. Ale teď se pojďme podívat k té laguně. Líbí se mi tady ty jejich mosty, mají je fakt pěkně udělané. No a taky jsem už potkal hromadu lidí, takže moje iluze o tom, že budu nahoře sám, se úplně rozplynula. Ale už jsem skoro tam. Tak tady to je Blue Pool. Čekal jsem trošku víc teda, ale jsem rád, že jsem tady. Nevím. Asi to koupání tady vynechám a myslím si, že se vrátím na to druhé místo, doprostřed. Tam se mi to líbilo asi úplně nejvíce. I když ten vodopád dole byl taky pěkný. No uvidím, jak se rozhodnu cestu zpátky dolů. Tak. Wow. Nakonec zvítězilo to prostřední místo. To je život. Takže Langkawi. Jako musím říct, že mě tady tento ostrov mile překvapil. Na to, že jsem tady vlastně jel jenom kvůli tomu, abych si mohl prodloužit víza do Thajska. Jsem velice rád, že jsem tady zavítal a určitě bych návštěvu tohoto konkrétního ostrova doporučil i vám. I tady v Malajsii najdete noční trhy a na jeden z nich jsem se právě teď vydal. Je pátek, tohle je přímo páteční noční trh, je to taková zajímavost tady na Langkawi, že vlastně každý den máte noční trh na jiném místě. Že dneska je to tady tento a až tady budete vy, tak se musíte orientovat podle toho, který je zrovna den. A podle toho se taky vypravit na ten market, který je zrovna otevřený. Tento trh a vlastně asi všechny trhy se otevírají od 5. hodiny a teďkom je 5:18. Řekl bych, že jsem tady přišel příliš brzo, protože to tady teprve chystají, ale nějaké jídlo si tady určitě vyberu, když už jsem tady. Mám tady nějaké rýžové, nějakou sladkou rýži takhle vysmaženou do tohle tvaru. Docela dobrý. Další věc, co je jako strašně smažené věci, ale nevím, co to je, jdu to vyzkoušet. Nějaká placka, těsto, sladké těsto. Kuřecí tyčinka s arašídovou nějakou omáčkou. Tyjo. Teď tady mám tuhle, řekněme, omeletu, takhle mi to vysvětlili, že je to normálně omeleta s kuřecím a je to prostě taková placka. Cítím v tom káry nebo něco takového a je to velice dobré. A jako poslední věc tady mám hovězí burger a dohromady jsem za to všechno jídlo, co jsem si tady dneska koupil, dal asi 60 korun
Což si myslím, že je velice v pořádku. Musím říct, že je docela fajn market, jako jsem fakt milé překvapen, co všechno tady je. Sice jako teda většina malajského jídla je hodně vysmaženého, anebo je třeba úplně sladké, ale myslím si, že si tady každý přijde na své. A já tady zakončím i tohle video, takže díky moc, že jste dokoukali až do konce. Doufám, že se vám to líbilo. Napište mi prosím, když tak dolů do komentářů, jak na vás tady tohle video působilo. Jestli byste se třeba taky vydali na Langkawi, za sebe určitě můžu doporučit. No a nezapomeňte dát taky like tomuto videu, odběr a tak však už to znáte. A já se na vás budu těšit u toho dalšího videa. Tak zatím, čau.